Ahoj, dneska se podíváme na to, jakým způsobem je nejlepší vyrejdovat base, to znamená jak zničit stěnu nebo bránu a která zbraň nebo výbušnina je na toto nejvhodnější. Nebudu dále zdržovat a jdeme na to. Na začátek chci říct, že tento test probíhá na Vanilla serveru, nejsou zde žádné mody a podmínky jsou totožné stejně jako na oficiálních serverech. Verze hry je 1.24 Experimental. Jako první začnu s granáty, mám tady klasickou bránu. Brána stále drží a máme vypotřebovaných 6 granátů, mám 7. Rám už je skoro zničený. Takže na klasickou dřevěnou bránu bylo potřeba přesně 12 granátů. Teď test provedu znova, ale u kovové brány. Takže kovová brána se nám rozletěla celá, zůstal nám jenom rám, který byl potřeba doničit a bylo na ní potřeba úplně stejně granátu jako na dřevěnou bránu. Teď se mrkneme na to, jestli brána zvládne tady ten plynový vařič s hrncem, ve kterém je 6 granátů. Takže brána zůstala celá, vypadá, že nemá ani žádnou damage. Co si pamatuju, tak raid tímto způsobem normálně dříve fungoval. Jestli došlo k nějakým opravám v 1.24, si nejsem úplně jistý, jelikož v changelogu nebylo nic uvedeno. Zkusím ještě plechovou, takže postup zase stejný. Vařič 6 granátů a dám ho trošku dál, nebudu ho dávat úplně ke stěně. No, ale tady vidím, že ta dolní kovová stěna je poškozená. Jsem se vrátil k té dřevěné. Zřejmě ty výbuchy v té hře DayZ fungují, jak se jim chce. Postup zopakuju. Takže druhý hrnec už zafungoval. Brána je zničená. Já zkusím ten test zopakovat u jiné brány. Předtím jsme ten hrnec dávali k této bráně. Nyní ho zkusím dát sem a trošku taky před tu bránu, neúplně k ní. Tak a tentokrát už je stěna poškozená. Ten hrnec se zřejmě nesmí dávat úplně na kontakt, jinak nedává damage. Tak a teď se koukneme na to, jak si plechová stěna poradí s granátometem, respektive kolik vydrží. Náboje mám tady tyhle klasické 40 mm výbušné. Stejný pokus udělám tady s tou dřevěnou bránou. Teď se podíváme na dřevěnou bránu a plastické trhaviny. Začnu s jednou plastickou trhavinou. Takže tady na ten plot nám stačí jedna plastika na dřevěnej. Teď se podíváme na plechovou bránu. A na plechovou bránu už nám jedna nestačí. Dvě. Takže na plechovou bránu
je potřeba dvě plastické výbušniny, na dřevěnou vám stačí teoreticky jedna. Já to radši zkusím ještě ověřit. Teď mě napadá, jestli náhodou není rozdíl mezi plotem a bránou. Druhá plastika ji určitě dorovná a zkusím ještě odpálit samostatný plot. Že vidíte sami, ty výbušniny jsou takový zrádný. Evidentně jednou stačila jedna výbušnina, teď bych potřeboval výbušniny dvě. Pokud nechcete raidovat výbušninama a naopak máte dost nábojů, například tady to kamko s bubnem, tak koukneme na to, kolik vydrží dřevěná brána. Já se budu snažit mířit přesně do místa, kde za těma dřevěnýma deskama by měl být tady ten rám. Rám by měl být tady. A je hotovo. Stejný test s plechovou bránou. Viděli jste sami, tohle bylo už opravdu hodně nábojů. Nyní zkusíme co vajga a dřevěný plot. Ve vajze mám tady ty buckshoty. Vajga té dolní stěny se zbavila poměrně rychle, s tím rámem už to bylo horší. Se podíváme na M4 s 60 ranýma zásobníkama. Tak M4 poměrně překvapila, za mě z těch tří zbraní asi nejlepší, schválně zkusím ještě jak si poradí s plechovou bránou. Podíváme se ještě na tyto granáty, jestli je tam rozdíl oproti těm zeleným M67. A nakonec to, co mě nejvíc zajímá, je vůbec při současné verzi hry DayZ vyraidovat base pouze perlíkem, po případě kolik jich je potřeba.
Na závěr chci uvést, že na raid je s přihlédnutím k počtu nábojů a jejich četnosti na mapě a kapacitě zásobníku nejvhodnější M4A1. FAMAS bude obdobně silný, ne-li silnější, má ovšem menší kapacitu zásobníku. Co se týká granátů, to tak je jedno, jaké použijete, a asi nejbezpečnější způsob, jak odstranit bránu, je improvizovaná výbušnina. Ale to se dalo asi čekat. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň na like a aby ti neuniklo další, dej odběr. Měj se a čus.